We're going crazy and everybody's jumping up and down crazy. So come on. Čau lidi, vítejte u tohohle videa. Snad je to dobře slyšet. Jo, asi jo. V tomhle videu se pokusíme, teďka nevím, jak se tohle hra jmenuje, hnedka vám to tam dám do popisku, nebojte. Tak dneska se tady zkusíme získat shop tady. Chci skin na svou novou zbraň, takže jo. Já chci hrozně tuhle lávu, to je dobrá. Tak jo, jdem. Tak klidně tady můžete pak napsat do komentářů, jakou si mám příště zvolit zbraň. Nebo jestli dám tady tu random, ale já rád mám tyhle dvě. Tak jo, jdeme hrát. Já už jsem upřímně tuhle hru už hrál, ale do píče. No, tohle je moje Roblox postavička. Ok, já se musím trochu rozhrát. Jo, sorry. Ok, jsme se dohýlovali. Sorry, že to bylo takový moc mluvený na začátek, když se tohle je první video, tak budu zkoušet se zlepšovat. To je nějaká holka. Zabijem. Když tak já takhle špatný nejsem, asi jenom musím rozehrát, já už jsem to dlouho nehrál. Takže jo. A jak budete chtít, abych vám říkal housky? Vám budu říkat housky. Není moc fér, když jako se někdo objeví, on se ani nestačí rozkoukat, chudák. Prdele. Píči, no jo, bych asi měl ty, asi zprostý slova, co asi. Ale jako to nešlo. Nevím, co bych tady upřímně měl moc říkat. Prostě odlet tu hru nebo něco takového, ale když tady furt umírám, tak to není o ničem. A já tuhle mapu asi mám rád. Nabíjeme. Tady je takovej focus spot, než mi dobijou život. Někdo je. Kurva, ale to nešlo, prostě mám jako dobrou zbraň, já jdu zjistit, jakou mám zbraň. Když tak, jako tam si nemůžete vybrat, jakou máte zbraň, jenom já jsem se zaplatil za 200 robuxů, podle mě se to docela vyplatilo, protože tam je pak jinak random, prostě. Jaký si to no tak to bylo. To je close, kamo, utěk, uprch, no tak nic si to nepomohlo. Dead. Will be dead. Co to mrt? Budete, já teď prostě budu pípat, jestli na to nezapomenu v editu. Piu. Nadar. Nějak je to střílení někdy, nebo to uhýbání. Kundes tady má, aha. Piu. Ha. Ok, tak jakou mobu vybereme? Já mám upřímně rád docela tuhle a mám rád i tuhle. A tam si jedno nehlásí, tak mám do týhle. Nevím, jak bych chtěl. Ne, nebudu s tebou, kámoš, sorry. Dile.
Co říkám, ale teď snad po mně nepůjde. Snad ten zvuk, jako nějaký dobrý. Snad to není úplně na píču. Jo, když tak, kdo do videa domluvili jsem, tak napište housky jedou. Prostě nějaký random slovo, nebo spíš skibidi toilet, to se bude psát. Vy víte, jak to napsat, takže skibidi toaleta. Paní učitelko, kde je skibidi toaleta? Jo a třeba taky do komentářů napište, jaký je váš oblíbený youtuber. Můj je třeba, já mám rád Stejka a Portyho. Ty mám hodně rád. Nebo třeba Bouchala, ne. Nebouchala se nekoukám z toho do Bouchala. Bo já jsem v pohodě se všema youtuberama, bo ne, oni mě neznají, ale jako nikdo mi nevadí. Prostě jsou v pohodě. Jenom prostě někdy nemám rád u těch youtuberů, když prostě, já jsem takový hodně otevřený člověk, mě hodně věcí nevadí, jestli někdo chudý vegetarián, tak mě no, jestli někdo trans, já jsem trans, a to je jedno, haha, takový, okej. To, wow, neví. No nic, prostě jako jsem se vším v pohodě, prostě hodně věcí mi nevadí. Jo. Takže jsem... No dobře, že si to přebíjí samo, když už nemám náboje, to je fakt, to se mi docela dost líbí. Si jich přebiju, no tak to ne, to nejdu. Ha, pojď sem. Piu, jsem malem vyletěl z mapy. Tak jako když tam, no to je jedno. Prdele, širde. Když tak to mě uvádí, to mě přivádí k tomu, jako kolik stojí, jako kolik stojí 60. Máme na to, dámy a pánové a binary lidi, máme na to. Tak jo, fajn, já si jdu koupit. To je ten nejhorší, co jsme mohli dostat, podle mě upřímně, ale ok, no. A jako, já jsem myslel, že to je na zbraň. No. A teď jako, to budu mít. Jo, já mám to. Jo, ty pízdo, to je dobrý prostě. Ten mobil trochu někdy seká. Jo, ano, hraju to na mobilu, nemám počítač. Ale mám tablet. A tak. Jo. Takže tak. Jako na té zbraně to nevypadá tak špatně. A když to komentáři, kolik zpětí tomu dáváte. Ne, nech mě bejt málo životů, takhle nemůžeš po mě takhle jít. No dobře, můžeš, abych to taky udělal, ale... Přebijeme. Když tak se můžeme i zahrát tady na mobilu, si koupím nebo FNAFko. Pro vás lidičky, pro vás housky. Sorry, že k tomu zase tak moc mluvím, jako nevím, co tady vlastně říkat, je to moje první video, tak snad chápete, počkat, natáčíme to. Natáčíme, je to dobré, je to puštěný, v pohodě. Jo. Bum.
Tak to v real life ne, že prostě takhle mě ostřelíš do prdele, když mě někdo postřelí, ne? Postřelí. Jo. Tuhle mapu, tu určitě moc chci. A tahle je tady nová. To je jak je 0 tam vlevo, teda vpravo, tak je nová. To jsem nevěděl, to je update asi nějaký. Nazdárek všici. Jo, kámo. Tak ano, jsem z Moravy. Kdyby to někoho zajímalo, jo, nevím proč. To někoho mělo zajímat, ale dáme si frgál. A pak to zapijeme pivem moravským. Jo, nebo když tak jako, já jsem se narodil na severní Moravě, když tak bydlíme v Náchodě. Už vážně nemám tuche, o čem tady mám mluvit, tak prostě budu říkat random píčoviny. Random pizdoviny. A asi si koupím ještě jiný skin. Nevím, jestli v tomhle videu nebo v nějakým příštím. Ale aby tohle video zase nebylo nějaký příliš dlouhý, aby to už jako nebylo nějaký tak aby už nebyla nuda, pak na to bylo nula nutí a tak. Já tohle skákání. Dobře. Já mám pocit, že bychom mohli vyzkoušet nějakou novou zbraň, co? Jo, když tak tady mám pak stickers. Nemám žádný, pak tady mám nějaký japonský, to mě teď střílí někdo. Ale prostě mám tady tuhle, jo. Takže, no, tohle je dobrá, ale tohle nejde skoro vidět. No, zbraň bychom si mohli dát. Jakou zbraň bychom si mohli dát, co? Já si zkusím jenom tohle asi. Tu si myslím, že ani ještě neměl. Teď ubírá. Když se netrefím, tak to asi nic neubere. No takhle na píču, tak tu ne. Vypadá dobře. Rád, když to má hodně nábojů. No. Pojď sem, kamo. Ani nevím, to prostě nejde. Rozvolný. Zkusím skočit tam na to. Svartuje ti něco? Je mu hodně. Máš na jednu ránu jsem tě mohl dát do prdele. Mám nápad, až tohle skončí, tohle kolo, tak už budu stříhat video a skončíme to, tak si to ještě užijte. Jo. Nope. Proč to nejde? Skočit, tak čemu to tam je, kurva? Asi fuck spot. No do prdele. Ahoj, kam? Nazdar. Radši skočil do prdele. Tak jo. Že bych ho zabil. Super. Cítím se velice potěšeně. Mrtvola. Joink. Joink. OK. Se jí to seká. Jemu, jí, co já vím, že určitě se nedá poznat. Za mých mladých let to bylo poznat, tak už to není poznat.
A mých mladých let to bylo, pač to teď není, hovno, jak můj děda. Za mých mladých let. Na jednu ránu mě nedávali. No tohle. Počkej. Tak ještě jednoho někoho zabiju a pak končím hru. On se odpojil, ta mrtka. Odpojila. A ještě jednoho zabijeme a pak končíme. No, tak se můžeme, no. Dám tvoji babu. Dám tvoji babu. Jo. Dám tvoji babu. Dám tvoji babu. Dám tvoji babu. Zabijem 2 lidi a pak jdu do prdele, už končí video. Jeden. Dobrý. Ne. Ještě jednoho a končím. Vždycky říkám. Ještě si dám jeden brambory. Jo, tak jo. Tak napište do komentářů něco hezkýho, nebo klidně něco nehezkýho, nic jedno, to dostanu prdele. A tady nevím, co je. A to je Robuxy, tak nic. Ale jestli tady poslám mléko, nebo Shopee, což mám koupit. Tady, jo. Nazdar, čus píčus. If the sun refused to shine